Yeah.
Vážení sportovní přátelé, vítám vás na mistrovském utkání IBC. Domácí RMSK Cilina, nový Pidžov, hostí SK Náchod. Nejprve se staví hosté 1 Baláš, 3 Světlý, 3 Knap, 6 Slokr, 8 Petří, 9 Nestor, 13 Král, 15 Zámecký, 16 Brit, kapitán týmu, 17 Kunar, 19 Vyčiště. Na střídání jsou připraveni Marichár, číslo 5, 7 Dojc, 11 Krejcí, 14 Ansorge, 18 Čejkan, 20 Hladí. Vedoucím týmu hostí je Michal Malý, trenér Karel Krejčí, asistent číslo 1 Martin Malý, asistent číslo 2 Jaroslav Panenka, masér Irena Krátka a technický doprovod Lenka Malá. No a nyní sestava domácího týmu. 29 Stanislav Stříhal, 6 Jakub Trejbal, 7 Štěpán Blažek, 10 Patrik Mokošín, kapitán týmu, 14 Nikolas Bekera, 13 Matěj Vincol, 16 Filip Drobný, 17 Filip Zvěřina, 18 Pavel Pokorný, 20 Michal Volgán, 9 Jakub Novák a nyní střídačka, 5 Václav Šobr, 12 Mojmír Marek, 11 Martin Holec, 15 Sebastian Bekera, 2 Filip Horák, 19 David Hruška a 1 Matěj Průcha. Hlavním pořadatelem utkání je Martin Lochman, vedoucím týmu Martin Novotný, trenér Petr Půlka, asistent číslo 1 Jan Dechet, asistent číslo 2 Josef Košátko. Utkání řídí jako hlavní Ivan Klečka, asistent číslo 1 Jakub Matějka, asistent číslo 2 Michal Koukník, delegát fotbalové asociace Tomáš Baťa. No a nyní máme ještě čas na výsledky našich týmů. Nejprve muži B, v první B třídě vyhráli Úpici 3-1, branky střelil Špinka, Horák a Šobr. V divizi dorostu jsme zajížděli do Liberce na Slovan, 19. se Slovanem Liberec prohrála 4-1 a 17. 5-1. V lize starších žáků jsme na tomto stadionu hostili Bohemians Praha, 15. vyhrála 4-1 a 14. prohrála 0-1. V lize mladších žáků naše 13. a 12. hrála FC Orlicko. 13. prohrála 6-5, 12. vyhrála 3-2.
Bez hlavě. Nejde slyšet a tam se tam odráží. A to se mlátí úplně. Thank you.
Thank you.
Oh!
Thank you.
Dobře,
Yeah.
paráda. Výborně. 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 Zákon jak většin. Tohle to bude době. Čtvrtá minuta, žlutá karta v týmu domácích, hráč číslo 16, Filip Drobný. Thank you.
Ve 43. minutě dostal hráč hostí číslo 4 Lukáš Knap žlutou kartu. První poločas bude nastaven o 2 minuty. A je tady další žlutá karta. Hráč číslo 13, Daniel Král z týmu FK Náchod. 45. minuta. Go!
Takže první dějství máme za sebou, domácí vedou 1-0. Gól střelil ve 23. minutě Jakub Prejbal. No a ještě v rámci přestávky si připomeneme výsledky našich týmů. V první B třídě muži B zajížděli do Úpice, vyhráli 3-1. V divizích dorostenců oba dorosty zajížděli do Liberce a oba dva se Slovanem Liberec prohráli U19-4-1, U17-5-1. A máme tady ještě ligové výsledky našich žáků. Starší žáci na tomto stadionu hostili Bohemians Praha. 15. vyhrála 4-1, 14. prohrála 0-1. Mladší žáctvo v lize žáků zajíždělo na hřiště FC Orlická. 13. prohrála 6-5 a 12. vyhrála 3-2.
máme tady čerstvé informace z Fortuna Ligy. Baník Ostrava Pardubice v 90. minutě 3-0. Bohemians Slovan Liberec už v nastavení 0-2. Jablonec Hradec Králové 3-0. Mladá Boleslav Slováčko 1-1. Thank you.
Co koukáš? Thank you.
48. minutě dostal hráč hostí číslo 4 Lukáš na druhou žlutou kartu, takže následuje červená. Pojďte, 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 poj
Thank you.
to podívej na video, 60. vole! V 61. minutě dostal žlutou kartu trenér domácí Petr Štrucha. Yeah!
67. minutě hosté střídají. Ze hřiště odchází hráč číslo 9 David Kneskov a na hřiště přichází hráč číslo 14 Jan Ansorge. V 70. minutě dostal hráč hostí číslo 19 Dominik Pěčiště žlutou kartu. Nováci střídají, na hřiště vstoupí hráč číslo 11 Martin Holec a ze hřiště odstoupí hráč číslo 20 Michal Holdán, vše v 72. minutě.
73. minuta, žlutá karta, hráč hostí, číslo 17, Martin Kunár. A dochází ke střídání týmu hostí. Ze hřiště odstupuje hráč číslo 13 a na hřiště odstupuje hráč číslo 7. Takže 13 odstupuje Daniel Král, místo něj Filip Dost, číslo 7. A dále vstoupil na hřiště Jakub Čechán, číslo 18, a ze hřiště odstoupil hráč číslo 13. Hráč číslo 17, Martin Kunár. A máme tady další žluté karty. Snákoda Josef Popr číslo 6 a Zbižová 11. Martin Holec. 75. minuta. Thank you.
Hosté střídají, 79. minuta, na hřiště vstoupí hráč číslo 11 Karel Krejčík a ze hřiště odejde hráč číslo 15 Filip Zámečník. Autorem branky byl hráč hostí číslo 3 Lukáš Šesík. A domácí ještě stají střídání. 80. minutě na hřiště přijde hráč číslo 12 Mojmír Marek a ze hřiště odchází hráč číslo 17 Filip Zvěřina. Utkání sleduje 275 diváků. Thank you.
Faktory karty na trenérský kalička Žirona na 85. Kdybyte dostává důležitou kartu, trenér hostí Karel Krejčí. Yeah.
Utkání se nastavuje o 3 minuty. Domácího hráče Stanislava Strihala, číslo 29. Tak 90. minuta, další žlutá karta, hráč číslo 12, místní domácí, Marek Molnír. Thank you.
neodcházej. Thank you.
podej mu ruku. No, a zapomeňte na to, ptáci. Jo, to nemá cenu. Písenek je snad jasný, ne? Ale mimo zjistě, ty se pořád hezky, podívej se, jak to nemá. Čau. Tam se ti, o tom se ti zpět. Jako ty víš, za tím jdeme. Tak si říkají, že se nemůžete vydvát, jako by to je nás.